Indiánu, jako v podstatě celý náš začátek výletů, všech výletů. Projížďku na koni, anebo vehicle tours. Asi vehicle tours. Můj příště. Ty vyhlídkový auta byly až moc drahý, takže si uděláme dobrodruže naším autíčkem. A samozřejmě máme bílý a celý písek je tady červený. Tak uvidíme. Fotit se rušky. Abych pořádně viděla, tak musím mít dvě brýle. Poslední výhled krásný. A my jedeme zpátky. Protože ty všechny díry na té cestě nejsou moc dobrý pro naše auto. Ale jsme z auta. Ještě jsme se zajeli dál, protože to vypadá krásně tady. Tohle jsou Three Sisters. Což se docela hodí. Jsem se trošku necpala do rodiny taky. Tady jsme šli pravý indiánský smažený chlebík. Vyberte si hudu.